Krásný energický den. Dnes si představíme čistě elektrické, bateriové, nákladní auto Volvo FL Electric, které má užitečné zatížení 7,5 tuny a celkově je to vůz, který má 16,7 tuny. Takže prosím, co to za nákladní vůz za námi stojí? Tak za námi stojí Volvo FL Electric, s plně elektrickým pohonem teda samozřejmě. Tohle vozidlo je vybaveno 4 akumulátory o celkové kapacitě 265 kWh. Výkon motoru je 130 kW trvalé. Vozidlo má dvourychlostní převodovku a celkovou hmotnost má 16,7 tuny a uveze 7,5 tuny nákladu. Teďka jste tam naložili 5,5 tuny. 5,5 tuny, asi je tam 5 barelů s vodou. Na tu testovací jízdu. Co bychom si mohli říct víc k těm akumulátorům? On jeden má zhruba, tam jsou 4 moduly, jeden má zhruba 0,5 tuny, nebo 600 kg, že jo, včetně chladící náplně. Přesně tak. Jeden akumulátor má zhruba těch 630 kg, včetně držáků, včetně chladící kapaliny. Jeden akumulátor má 66 kWh a můžeme mít v různých konfiguracích od 3 do 6 akumulátorů. Ne 3 až 6, ale 3 až 6. Přitom na každý ten modul, který má těch 660 kWh, tak vlastně to je nominální kapacita, kdy vy dovolíte zákazníkovi se rozhodnout, jestli využívá 70 nebo 80% z té nominální kapacity, že? Přesně tak, tady ta kapacita je ta maximální, ale to není ta využitelná a využitelná kapacita je vždycky těch 70 nebo 80%, záleží, pro co se rozhodneme. Zajímavostí je, kde prosím je uložen motor? Spousta lidí si myslí, že motor je uložený místo klasického dieselového motoru, ale v tomto případě to tak není. Motor s převodovkou je uložen mezi akumulátorama. A to znamená, pod kabinou je potom uloženo co? Pod kabinou je takzvaný modular powerbox, který vlastně řídí celé to vozidlo. Znamená výkonová elektronika. Přesně tak. Jak prosím pracuje termomanagement těch akumulátorů? Tak akumulátory jsou samozřejmě vyhřívané i chlazené, to znamená v zimě je musíme vyhřívat, aby jsme dokázali využít tu kapacitu z nich. V létě naopak, aby nám nedegradovali, tak je musíme zase chladit. To chlazení a ohřívání probíhá samozřejmě jak za jízdy, tak i když vozidlo stojí v klidu, tak i když vozidlo zaparkujeme, odstavíme ho na 2 dny, tak pořád se v nich udržuje ta teplota, aby kdykoliv přijdeme k vozidlu, tak bylo schopno jízdy. To znamená, na rozdíl od osobních elektromobilů, tady při stání toho vozu, pokud není vlastně ten akumulátor úplně odepnut vlastně tím hlavním vypínačem, tak pořád dochází k temperování těch baterií, tak aby se udržovaly někde kolem pokojové teploty. Přesně tak. Ta teplota se tam udržuje mezi 20 a 35 stupni Celsia. Jak je to prosím s nabíjením? S nabíjením? Tak nabíjení máme buď to střídavým proudem, 22 kW, buď to wallboxem nebo kabelem, obojí dáváme ke každému prodanému vozidlu, a nebo potom samozřejmě přes CCS konektor střídavou nabíječkou 50 až 150 kW. Mm-hmm. To znamená při tom DC nabíjení, které je to na tom veřejném, je ta doba nabití do zhruba do 2 hodin, jestli se nepletu? Na těch 80% je to potom při konfiguraci 4 akumulátory mít nějak 2 hodiny. A při využití té palubní nabíječky, těch 22 kW? Tak tam potom se to nabíjí kolem 11 hodin, to znamená přes noc. Kolem 11 hodin, ale bylo by to za předpokladu, že přijdete s nulou, že jste úplně vybití a nabíjíte do toho. Do doplné kapacity. To znamená v podstatě v praktických podmínkách jedné směny, která by trvala řekněme 8 hodin, tak vy pak máte v klidu 16 hodin na to, abyste i pomalu z wallboxu, že jo, z klasického 32 amperového rozvodu mohli vlastně průmyslové zásuvky mohli dobít. Přesně tak. Děkuju pěkně, Petře, a my se společně pojďme svést. Petře, jak by se dalo popsat ta řidičská zkušenost z pohledu toho uživatele řidiče? Ta řidičská zkušenost je super.
super, protože je to hrozně jednoduchý to ovládání. Tím, jak to má automatizovanou převodovku. A je to hrozně pohodlný. Tady nejsou tady žádný vibrace. Vlastně to je tichý, velice svižný. Takže pro řidiče je to většinou velice příjemný překvapení. Tak tady vidíme přístrojový panel. Místo otáčkoměru, jako je u klasického dieselového auta, tak tady je ukazatel výkonu a ukazatel nabití. Ten displej uprostřed se ten ukazuje různé informace o vozidle. Teďka tam máme nastavený vlastně, nám to ukazuje dojezd s nějakou aktuální spotřebou počítanou a stav nabití akumulátorů v procentech a v kWh. Ta svěžnost, jak by se dala připodobnit ke klasickému dieselovému vozu? To asi k dieselovému vozu nepřirovnával, ale jednoznačně tohle je nejrychlejší náklad jak na silnici v tu chvíli. Je to dáno tím velkým kroutícím momentem, který u tohohle vozu má 450 Nm. A je to teda zejména tím, jak je to zpřevodováno, že? Ten kroutící moment není ani tak velký, ale jde o to, že je k dispozici téměř pořád. Takže kdykoliv já potřebuju, tak těch 450 Nm mám vždycky k dispozici. Nemusím čekat na žádnou prodlevu z turbo dvihadla, nebo nemusím čekat, až mi převodovka podřadí, nebo já musím podřadit manuálně případně. Ale ten nástup toho kroutícího momentu je okamžitě pomáčutí toho pedálu. To je na tom ten největší rozdíl. Tady je vlastně dvoustupňovaná automatizovaná převodovka, že? Dvoustupňová, tak? Dvoustupňová mechanická automaticky řazená převodovka. To znamená, ten řidič nemusí nic dělat, tam není žádná spojka? Ne, to se řídí v podstatě jednou nohou, protože tam plyn jenom, tady jsou ty tři tlačítka na řazení. Ty mačkám jenom v případě, že zastavuju a řadím do neutrálu, anebo v případě, že chci zoubat. A mohl byste přiblížit to rekuperační brždění? Rekuperační brždění probíhá, pokud ho mám zapnutý, tak vždycky, když dám nohu z plynového pedálu, nebo když vypnu tempomat, tak už probíhá ta rekuperace v nějaký malý míře a potom ta rekuperace samozřejmě zpřetěná s brzdovým pedálem. Takže čím víc já šlapu na brzdový pedál, tak tím větším brzdným momentem tomto vozidlo brzdí a zároveň víc se rekuperuje teda zpátky do trakčních baterií a případně, že pak to zpomalení je potřeba větší, než je schopná dosáhnout ta rekuperace, tak potom zasáhnu samozřejmě provozní brzdy. Je to spřežení. Ten elektrický motor, to by měl být synchronní motor s permanentními magnety, který umí točit až 10 000 otáček. Co jsem tak četl, že to má být generace 2 tady těch elektrických pohonů Volvo. Generace 2 je baterek. Motory jsou pořád stejný. Aha. V podstatě, ale ta druhá generace je u těch baterií. Tam ta první generace tam nějaký 50 kWh a ta druhá generace má teda tak 66 kWh na tu jednu. Při stejném objemu. Při stejném objemu. Při nepatrně vyšší hmotnosti, ale je to v kilogramech. Ty baterie nebo ty jednotlivé bloky jsou zapojeny na 600 V napětí, že? A zároveň se tady drží ta palubní elektronika, nebo ty palubní rozvody jsou 24 V. Přesně tak, tady v kabině všude je 24 V. Stejně tak potom příslušenství napájení pro výrobce nástaveb je taky klasicky 24 V. Takže v podstatě pro výrobce nástaveb připojení pohyblivých nástavby se vlastně za stolik změnilo. Ten vůz má vlastně další dva elektromotory, které pohání to, co je tady potřeba. Jeden je 100 kW, který pohání hydraulické komponenty nebo hydrauliku. Přesně tak, to je ten pomocný pohon, který může ne v případě tohohle vozidla, ale v případě, že potřebuju pohánět něco hydraulicky, tak samozřejmě je lze objednat ještě jeden extra pomocný pohon, který je montovaný na rámu potom. A zároveň vždy je tady elektromotor, který má 2,5 kW, který pohání spirálový kompresor kvůli brzdám. No, kompresor je spirálový, ten je vlastně se spíná automaticky, když se dojde k nějakému poklesu tlaku v brzdové soustavě, tak se sepne a spirálový je z toho důvodu, protože spirálový kompresor je daleko nižší než brzdový a tady chceme využívat ten benefit z toho, že to vozidlo ujezdí potichu. Nechceme kazit
ten opínává. Jak je to u tohoto modelu s odpružením podvozku a odpružením kabiny? Tady u toho konkrétního modelu, u tohle konkrétního vozidla je přední a zadní odpružení vždycky vzduchově a odpružení kabiny je taky vzduchově. Ten jízdní komfort je tady a stabilita vozidla je na hodně vysoké. Jak by u takového elektromobilu bylo řešeno, pokud by bylo potřeba chlazení? Tak pro chladící nástavbu máme řešení, tam se vlastně nemusí to řešit přes ten mechanický pohon, ale můžeme to vlastně udělat přímo z těch tražných baterií. Velice jednoduše řečeno, je ta chladící jednotka je potom poháněná z těch z toho vysokých napětí z těch tražných baterií, těch 600 vozů. Tam nedochází potom k těm energetickým ztrátám. V jakých rozměrech podvozku nebo velikostech se tahle ta modelová řada FL dodává v případě elektrického provedení? Tak zatím nabízíme tyto byly dva rozvory, 4,40 m a 5,30 m, ale brzy po novém roce se otevře ve výrobě široká škála těch rozvorů. Ty hodnoty se teďka nepamatuju, protože jich je poměrně dost. Je to ještě kratší než 4,40 m a potom mezi 4,40 a 5,30 přibylo zase několik hodnot a potom jsou tam hodnoty i nad 1,30 m. A tenhle ten rozměr je 4,40 m? Tohle aktuální vozidlo má rozvor 4,40 m, což je poměrně málo na to vlastně distribuční vozidlo. Sem se vejde do toho uloženého prostoru 16 palet? 16 europalet se tam vejde, ale pořád se bavíme o tom, že reálně uvezeme i nějakou tonáž. Ty elektrické vozidla jsou samozřejmě trošku těžší než naftový, ale tady máme vlastně legislativně v tomto případě 700 kg v dobru proti běžným 16-tonovým vozidlu a tady je teda tohle konkrétní vozidlo uveze 7,5 tuny nákladu. S jakou spotřebou vůz, který má 265 kWh nominální kapacity, to znamená, ta využitelná bude někde bratru kolem 180-200 kWh, tak s jakou spotřebou jezdí? Tak spotřeba v našem případě, kdy je teda jedeme poměrně hodně zatížený a jedeme poměrně hodně ekonomicky, tak je to teďka aktuálně ukazuje 90 kWh na 100 km. A když se jezdí, řekněme, s lehčí nohou a s menším nákladem, protože máme 5,5 tuny vzadu? Když je zkušený řidič, tak dokáže jít za 70. Jinými slovy, a při těch 90 by byl reálný dojezd kolem 200 km a při těch 70 třeba 250? Dá se tak říct. A tento typ, tahle velikost nákladních vozů, tak jaké mívá obvykle u zákazníků roční nájezdy nebo denní nájezdy? Denní nájezdy se právě pohybují na tu distribuci, na ten rozvoz, to vozidlo víceméně víc nakládá a skládá, než jezdí a ty dojezdy se pohybují v rozmezí 150 až 200 km, takže na tu běžnou distribuci je to dostačující. Elektrické vozy jsou zproštěny mýta, ale musí mít na palubě tu mýtnou krabičku. Volvo v podstatě má v plánu elektrifikovat komplet škálu svých nákladních vozů, jestli se nepletu. Je to tak? A v podstatě už se tak stalo. A teďka aktuálně nabízíme teda nejmenší model, to znamená FL, spolu teda s FI, což je větší bratr. Je teda celková hmotnost 18, potřebuje 19 tun u dvounápravovýho až 26 tun u třínápravovýho vozidla. A příští rok jde do sériové výroby Volvo FM, FMX a i Volvo FH. Ty mají jaké tonáže? My se bavíme většinou už o tonáži do soupravy. Ne už jenom samostatný vozidlo, ale do soupravy a tam se bavíme o celkový hmotnosti soupravy až 44 tun. U jakých typů zákazníků, firem je pravděpodobné, že tyto typy elektrifikovaných nákladních vozů budou vyhledávat? Zatím máme největší poptávku u klientů, kteří myslí se snižováním produkce CO2
ve svém provozu vážně a u dopravních společností, které jsou právě v takovém tom řetězci zapojení a ten, jejich zákazníci to po nich vyžadují. Takových klientů mám zatím ty poptávky chodí nejvíce. Jak je to, prosím Petře, se servisem? Se servisem je to poměrně jednoduché. Na všech našich track centrech máme proškolené lidi, kteří jsou vyškoleni na tento typ vozidla a jsou vyškoleni přímo školiteli z Volvo Truck ze Švédska. Takže se servisováním těchto vozidel rozhodně problém není. V podstatě se teda jedná ten rozdíl hlavně v těch procesech té práce a těch postupech při delegování činností z jednoho mechanika na druhého. Jsou tam prostě kroky, které se musí bezpodmínečně dodržet. Je to z toho důvodu, že samozřejmě něco říká legislativa, co říkají zákony, ale potom ve Volvo je vždycky bezpečnost na prvním místě, takže Volvo má ještě svoji proceduru, která je ještě bezpečnější nad tou evropskou nebo potažmo tady lokální českou. A z toho důvodu je nutno ty kroky dodržovat a to se hlavně týká těch školení toho servisního personálu. A pak samozřejmě ty komponenty jsou tu oproti dieselovým autům jiný, takže to už se týká dodržení toho produktu. A Petře, prosím, dotaz na závěr. Jak dlouho od objednání trvá dodávka takového elektrifikovaného nákladního vozu? Dodávka elektrifikovaného nákladního vozu trvá poměrně krátkou dobu. V tuto chvíli se pohybujeme s výrobními termíny někde na jaře příštího roku. To znamená, kdyby v prosinci někdo objednal, tak v dubnu dostane? V dubnu si myslím, že je schopen dostat vozidlo s kompletní nástavbou, pokud se nebude jednat o nějakou komplikovanou nástavbu. Tak Petře, moc krát děkuji za představení tohle vlastně na českém trhu zatím jako unikátního vozu na značkách. Tak to je vše, přátelé. Děkuji pěkně za dosledování dalšího videa z kanálu Electrodad. Dejte mi prosím v komentáři vidět, co říkáte na nástup elektromobility, bateriové elektromobility v nákladních automobilech v tomhle segmentu dopravy. Jsem Jan Staněk a rád bych inspiroval milion lidí přechodu na elektromobil a čistou energii. A pokud se vám líbí můj obsah, prosím, podpořte mě tak, že budete odebírat tento kanál a materiálně mě můžete jako nezávislého autora podpořit tak, že se stanete patronem. Mějte krásný energický den.